Poznáváte to tady, děcka? Vidíte ten strom? Tak takhle to teďka tady vypadá. Místo jízdárny je plot a za plotem sad a vůbec netuším, co je uvnitř. Nedá se tam nikudy podívat. Tady vlastně jsme takhle chodili, že jo, kolem jízdárny a šli jsme krokovat do terénu. Já vám to ukážu, bo na fotkách tak to nevynikne. Ať máte všichni vzpomínku, všichni, co už tady nejsme, na naše léta pod panem Zábrockým, který se s ničím neprděl. Takže vidíte, ten plot prostě pokračuje, to je proti sluníčku, je to špatně vidět. Ale tahle ta cestička, po které jsme chodili krokovat, to tady je. Dokonce tady chodí nějaký koně, jsou tu podkovičky vyťapaný. A končí plot a začíná sad. Co je za plotem, nevím, není tam vidět. A asi nemám úplně sílu na to jít se podívat ještě, jestli existuje ten ovocný sad v té staré vodárně, co jsme chodili česat ovoce. Jo, vidíte to tady dokonce cedule, ovocný sad městského obvodu Pardubice.